Vítajte na Cibula Feste, letnom multižánrovom festivale, len kúsok od českých hraníc. Keďže ide predovšetkým o vystúpenia slovenských a českých skupín, na pomoc som si zavolala kolegyňu Teresku z druhej strany Moravy. Ahoj Tereska, vítaj v Holíči. Zdravím tě, Natálko, a zdravím taky všechny slovenské a české diváky. Jak už si říkala, Cibula Fest je takovou společnou akcí všech Slováků a Čechů, která otevírá své brány letos už po desáté. Organizátoři si pro své návštěvníky připravili bohatý nejen hudební program. Bohatá nabídka Cibula Festu je každoročně sestavená z toho nejlepšího z české a slovenské scény a tento už tak pestrý hudební koktejl doplňují stálice světových pódií. Letos se v této více než příjemné společnosti ocitla také v České republice čím dál oblíbenější skupina Jelen. Nás inspiruje všechno od české folkové scény až po americký písničkáře a konec konců i věci na jiný, na kterých jsme vyrostli, takže rock, hard rock, rock and roll, bluegrass, blues, všechno prostě. Bereme si tu inspiraci, kde to jde, nasáváme ji a pak vlastně ji přetavíme v ten náš styl, v to, co je Jelen. Vy jste velmi populární o poslední léta v České republice. Já jsem se dočetla v článku, který byl starý asi 2 roky, že jste ještě všichni zaměstnaní. Je to stále pravda nebo už ne? Už to není pravda, už jsme museli většina z nás zaměstnání odejít. Třeba já už vlastně teď druhým rokem se živím jenom muzikou, protože už to prostě nešlo stíhat. Už to bylo tak, že jsem se viděl s rodinou za léto třeba 20 dní a už jsem si tak jako říkal, že něco musím pustit. Buď to práci, nebo muziku, nebo rodinu. Tak ta práce mi přišla taková nejschudnější. Vy už jste na Cibula Festě po několikáta, jak se vám líbí zdejší atmosféra, zdejší festivalové publikum? No moc, je to tady krásný, má to atmosféru, je super, že vlastně my jsme hráli relativně brzo dneska a lidi reagovali úplně, jak to byl večer rozjetý kotel, takže super, dávali nám energii i v tomhle som vedru, který dneska je, což je super, že neprší, ale nám to vraceli a fakt to, ta atmosféra byla skvělá. Cibula Fest patří mezi největší hudební festivaly na Slovensku a jeho celkovou nabídku doplňují adrenalinové, zábavné a především zážitkové atrakce a soutěže pro celou rodinu. Cílem festivalu totiž je, aby si ho užili návštěvníci napříč generacemi. Primární je ale samozřejmě hudba a my jsme se na dojmy z festivalu zeptali samotných muzikantů. Dneska se nacházíme na Cibula Festě, je to správný rock and roll tady? Já si myslím, že je to tady parádní prostě, jako každý rok. No. Takže vy tu nejste poprvé? Ne, nejsme tady poprvé, jsme tady, myslím, že po čtvrtý nebo po pátý, teď nemám úplně takový přehled. A vždycky to tady bylo dokonalý, jo, takže paráda. Vy vycházíte ze staré rock'n'rollové muziky, inspirují vás AC/DC, Kiss, a proč právě toto, co vás na tom nejvíc fascinuje? No hlavně ty Motorhead. Motorhead, AC/DC, to je prostě naše krevní skupina, takže to vždycky tak nějak proplejtáme, tady tu muziku. A co nás na tom inspiruje? Prostě tady ten rock'n'roll, no. Další z českých skupin, která na festivalu představila divokou show, byla kultovní kapela Doga. Hrajeme strašně rádi pro festival publikum, jelikož je to zase ve větší míře, ale trošku nám chybí ten kontakt s fanouškama, jelikož ty bariéry jsou přece jenom kvůli bezpečnosti trošku dál, takže má to svoje kouzla, ale svoje i nevýhody. Jako no. My jezdíme 30 let horem dolem, jezdíme 80 koncertů ročně, takže občas si tak připadáme jako dělnice rock'n'rollu, že na některých těch štacích ani nejsou sprchy, takže my prostě tak, jak dohrajeme, spocený špína, vyjdeme třeba na další štaci, což je třeba zrovna dneska, ale to nemyslíme zlem, protože ty festivaly prostě to nejde jinak udělat. Tak si připadáme, tak to je, no. Tak to cítíme. Za těch 30 let, kde berete inspiraci třeba k novým písničkám, k novým textům? My to máme tak, že já natočíme desku a já 2 roky nedělám nic. Jako jenom koncertujeme, neskládám, vůbec nic neskládám, potřebuji nasát od přírody a vůbec z té země kvůli energii. A potom to zase nějak přijde, zaplat pamu, to vždycky přišlo. Máme 10 desek za sebou a doufáme, že ještě nějakou desku natočíme. No. Hlavní hvězdou pátečního večera ovšem byli němečtí Alphaville, kteří svou show oslavující zvuk 80. a 90. let přivezli na Cibula Fest už po několikáté. Also, es war ein wahnsinnig erfrischender Sound aus den 80er Jahren. Die 80er waren wahrscheinlich die geilste Zeit, was die Menschheit so erlebt hat.
Und wie fühlt man sich da eigentlich, ein Teil davon zu sein? Also ich lebe eigentlich mehr in der Gegenwart. Also die 80er, gut, die hat es gegeben und war auch eine geile Zeit, überhaupt keine Frage. Aber Alphaville ist eigentlich so eine Art Perpetuum mobile. Ne? Ich finde auch, also da gibt es Bands, die eigentlich typischer sind für die 80er Jahre als Alphaville. Wir stehen mehr für so einen melodiösen, orchestralen Sound. Den hat es teilweise schon in den 70er Jahren gegeben. Und also das ist jetzt eigentlich im Moment auch gerade wieder so am Kommen. Ne? Also die Kombination von Rock und Orchester und so. Aber letztendlich sind wir ein Unikat. Also wir sind irgendwie wir haben unseren Stil gefunden und das ist halt so die Alphaville-Galaxie, das Alphaville-Universum. Und darin geht es uns allen eigentlich ziemlich gut. Ja, das glaube ich. Das ist ein fixer Bestandteil Alphaville. Ich habe gehört, ihr wart schon mal da in der Slowakei. Habt ihr hier schon mal gespielt? Ich glaube sogar hier mal gespielt, weil als ich in dieses Hotel reinkam, da steht da so eine bläuliche Statue, irgend sowas. Also ich habe da so eine vage Erinnerung dran, dass wir da schon mal gespielt haben. Ich weiß nicht, ob es die gleiche Veranstaltung war oder sowas, aber wir spielen halt im Jahr so zwischen 40 und 50 Gigs, seit 1995 eigentlich nonstop. Es ist so eine Art Never-Ending-Tour und kreuz und quer durch Europa. Also wir spielen in Frankreich, Skandinavien, England, Deutschland natürlich und eben auch in ehemaligen Ostblockländern, also in Slowakei, Tschechien, in Russland, also Moskau, St. Petersburg und so. Und natürlich auch in der Schweiz und Österreich, was mal sehr schön ist. Und ja, also das ist einfach so, das ist, sagen wir mal, 50% unserer Existenz besteht eben im Spielen und 50% besteht darin, dass wir uns irgendwie im Studio zusammensetzen und uns neue Sachen ausdenken. Ne? Was hältst du von der Slowakei? Was fällt dir ein, Slowakei? Also, es ist ein wunderschönes Land. Also es hat sehr viel noch so von der KUK-Feeling, finde ich, wenn man so oft übers Land fährt. Und also die Leute sind wirklich ein eigener Menschenschlag. Es gibt also wirklich einen Unterschied zwischen den Tschechen und den Slowaken. Das ist schon irgendwie, also mentalitätsmäßig was anderes. Ich fand es trotzdem schade, dass, also Deutschland hat sich gerade wieder vereinigt, da trennen die sich. Das, also habe ich überhaupt nicht verstanden. Und naja, vielleicht kommen sie ja irgendwann wieder zusammen. Also zusammen ist einfach besser als getrennt, finde ich. Also ja, ich weiß nicht, also wir haben eine Menge Fans hier und es ist einfach toll, hier hinzukommen und zu spielen und die Fans zu sehen und die ersten 5 Reihen, irgendwie da ist immer richtig was los und das ist toll. Ihr habt ja auch den Namen Alphaville ja von einem Film von Godard und weil du Kafka erwähnt hast, ja, erzähl noch mehr, was inspiriert dich da? Welche Leute, so Maler, Schriftsteller? Also das ist immer sehr verschieden, also ich meine, also es gibt halt so, sagen wir mal, wie heißt das, also so Urerlebnisse. Ne? Also es ist jetzt nicht unbedingt Maler, auf den ich heutzutage noch sehr stehe, aber damals war Salvador Dali für mich halt so eine Offenbarung. Als 13-Jähriger, 14-Jähriger gerade in die Pubertät gekommen und wenn ich diese ganzen phallokratischen, verrückten Bilder von dem gesehen habe, das fand ich also total, also Wahnsinn. Das hat mir eine Welt eröffnet, die ich irgendwie vorher noch nicht kannte und die mich auch also bis heute noch beeinflusst. Und mir auch also den Zugang zu gegenständlicher Malerei irgendwie geöffnet hat, weil ich vorher ja also auf abstrakter Malerei stand, so Picasso und sowas, Kubismus und all diese ganzen Geschichten. Also ich bin eigentlich total interessiert an alles, was man irgendwie mit Kunst, was man mit Kunst verbinden kann, weil Kunst ist totale Freiheit und totale Verantwortungslosigkeit. Und wenn man ein Künstler ist, muss man nie erwachsen werden. Man wird zwar älter, aber man wird nicht erwachsen. Výborná atmosféra, bohatý prísun energie v podobe chutných jedál a osviežujúcich nápojov, zábavné, ale netradičné atrakcie, ale hlavne výborná hudba. Toto sú dôvody, prečo má Cibula Fest pevné miesto na scéne slovenských letných festivalov.
Mohlo by se zdát, že po skončení akce si organizátoři mohou konečně oddechnout, ale opak je pravdou. Začínají schánět interprety a vylepšovat program na další ročník, aby mohli návštěvníkům poskytnout opět kvalitní festivalový zážitek. Z Holíče Tereza Nádvorníková a Natalia Valachovičová.